Léta 1900 až 1910. Říkáte, co bylo mezi mou padesátkou a šedesátkou? No, celkem nic. Aspoň já měl spíš pokoj. Ty zlé patálie byly za mnou. Byla kampaň, pro osmihodinovou pracovní dobu byla agitace pro obecné hlasovací právo. Tož takové věci, to se rozumí, jsem dělal sebou. Měl jsem přednášky na univerzitě, už nevím o čem. Dotýkal jsem se při nich našich poměrů, zejména v praktické filozofii. Měl jsem v posluchárně plno, třeba že jsem nebyl dobrý učitel. Mýval jsem. Schůze a extenze, veřejná hádání a takové věci. Snad je to slabost, ale mám ostych před lidmi. Nerad mluvím. Kdykoliv jsem měl přednášet a řečnit na schůzi nebo i ve škole, vždycky jsem měl trému. A přece, co jsem se nařečnil? I dnes mám tu trému, když mám. Veřejně vystoupit nebo něco promluvit. Když se mluví promluvení, Lár hubi pur lár, to jde snadno, ale mluvit o věcech praktických, které se mají udělat, to je velký rozdíl. Nikdy jsem nechtěl stát v popředí a na očích lidí, stačí mě být druhým, třetím. Jistě jsem se sám nikdy nedral do veřejné činnosti, vždycky jsem se zdráhal, když to jiní ode mne chtěli, ale i když jsem to dělal nechtě a myslel, že tím mařím čas, byla v tom nějaká logika a k něčemu to vedlo. To bylo ve všem. Jednou, to mohlo být v roce 1902, ke mně časně ráno přišel nějaký Amerikán, že má na mne doporučení od Luise Ležera z Paříže. Nežli vypověděl, co chce, myslel jsem, že je to nějaký žurnalista, který potřebuje pomoci, a v duchu jsem počítal, kolik mu mohu dát. Zatím to byl Mr. Crane, továrník z Chicaga. Pan Crane měl závod také v Rusku býval tam a zajímal se o slovanské věci. Proto založil při Šikakské univerzitě fond pro slovanská studia a mne přijel pozvat, abych tam také přednášel. Měl přednášet i Miljukov a jiní. Jel jsem. Měl jsem kurz asi desíti nebo dvanácti přednášek o Dostojevském, o Kirejevském, o našich problémech. Mimo tom jsem jezdil mluvit k našim krajanům. Tož pan Crane byl známým profesora Wilsna a jeho syn byl potom za Wilsnova prezidentství sekretářem ministra zahraničí. Za války nám mnoho pomohli. Po druhé jsem jel do Ameriky roku 1907. To byl v Bostonu kongres svobodných náboženských pracovníků. I tam jsem měl přednášku. A přednášek víc mezi Čechy, zejména ve svazu svobodomyslných v Chicagu. Vydali si některé v knížce. V Anglii jsem byl asi dvakrát. Když byl ve Vídni protialkoholní sjezd, měl jsem tam improvizovanou řeč, ta se zalíbila také některým angličanům, takže jsem navázal styky s řadou profesorů a žurnalistů. Později jsem jel s Elis do Anglie. Tenkrát jsme navštívili Elizabeth Blackwellovou vzácnou ženu, která otevřela ženám dráhu lékařskou. Tož když jsem za války přišel do Anglie, měl jsem tam řadu známých. To ne. Pokrokovou, nebo jak se říkalo, realistickou partaj jsem nezakládal. Bají jsem byl proti tomu. Spíš bych byl chtěl působit na veřejnost jenom tiskem, nebo vyvolat u nás takové fabiánské hnutí, které by pracovalo ve všech stranách přednáškami a debatami. Ale ti mladší se rozhodli založit partaj, protože pro ně nebylo v jiných stranách místa a když už se sešli a pozvali mne, tož jsem pak s nimi šel. To bylo v roce 1900. Z těch prvních schůzí byla sestavena celá programová kniha, říkalo se jí Červená knížka. Realisti vlastně nebyli jenom politická partaj, nešlo jenom o běžnou politiku, byl to směr, směr kritický a vědecký, usilující také o zvědečtění naší politiky, o politiku všekulturní, a jak jsem také říkával o politiku nepolitickou. Já byl dvakrát v politické partaji, v mladočeské jako realista a v realistické. Nejsem člověk stranový. Ne, že bych neuznával potřeby stran, ale bažil jsem stále po reformě stran již existujících. Do jisté míry se mi to povedlo, ale bojem, jak mě její poměry vnucovaly. Přišel jsem do Prahy cizí a cizím jsem delší dobu zůstal. To také vysvětluje, aspoň z části, mou zvláštní pozici. U nás byla nejdříve jediná strana – Bezejména strana palackého a havlíčka, ale štěpení se začíná, když vzestupuje nová vrstva venkovských advokátů. Za mladočeské éry se města a městečka probouzejí z provinciální dřímoty. Ti noví lidé se hrnuli do života s vykasanými rukávy. V tom máte tu radikální náladu mladočeskou. Socialism byl dán industrializací, nahromaděním dělníků, zástupu lidí stejného kabátu a stejných potřeb pod jednou střechou fabriky. Socialism se vyvíjel všude, v Německu, ve Francii, v Anglii, v Rusku. Mladočeši toho nepochopili a utloukali sami sebe, Utloukáním socialistů. Vedle dělníka jsme měli sedláka, hospodářského individualistu a člověka na ten čas konzervativního. Připočtěte k tomu stranu katolickou a dostanete dvě velké politické strany socialisty, agrárníci, a vedle nich stranu jak se říká, Buržoazní a stranu katolickou. Ale u nás specializace, nebo chcete-li drobení, pokračovalo. Vznikly strany malé. Politické stranictví je přirozené, ale má své dobré i špatné, jako všecko lidské. Všeho se dá zneužít. Záleží na tom, jsou-li lidé slušní a vzdělaní. Já pro svou osobu i zde věřím víc v lidi než v instituce, to jest ve strany. Jistě je to zajímavý problém, proč u nás vzniklo stran tolik, když Angličané a Američané vystačují zatím se dvěma nebo třemi. Není to specifikum naše. Naši Němci jsou obdobně rozděleni. V obou případech příčina toho drobení byla vlastně ve Vídni. Vídeň vládla i administrovala, parlament a sněmy byly v područí vlády a koruny. Tím strany nanesly tíhu odpovědnosti a vládě nevadilo, když se štěpili. Tato rakouská výchova posud není překonána žádáme si odrakouštění, ale fakticky žijeme podle starého zvyku. Že se sešly menší strany po převratu a utvořila se národní demokracie, to byl v ideji pokus dobrý. Stejně i to, že se počíná uvažovat o větších blocích, v tom je už vidět větší smysl pro stát. Státníky jsou jen ti politikové a veřejní činitelé, kteří ve všem, co dělají, mají doopravdy na mysli zájem státu. Těm je pravá politika jen jedna harmonizovat v jeden celek menší celky, organizovat organizace, sjednocovat všecka úsilí. Taková politika překračuje i hranice státu. Takové politiky vyžaduje naše doba. Doba poválečná. Mně byl to, jak živa, blízký literární orgán politiky, noviny. I dnes bych byl asi novinářem, kdybych neměl jiné řemeslo – už jako student asi v roce 76 jsem psával z Vídně do novin pod značkou Y. V Praze, to bylo snad roku 85, dohodl jsem se s doktorem Juliem Grégerem, že budu v národních listech řídit rubriku vědeckou. Tehdy jsem napsal nějaký článek do německého časopisu Politik, myslím, že to bylo Mýr Gewerwebildung, sám už nevím, jaké jsem měl důvody, proč jsem to chtěl mít v listě německém, možná, že mě o to prostě někdo požádal. Doktor Gregr se na mne hněval, viděl v tom porušení mé smlouvy s jeho listem, ale to mě ani nenapadlo. Jistě tento incident přispěl k zostření rukopisných šarvátek. Když naše realistická skupina vyjednávala se Staročechy, šlo nám hlavně o noviny. Chtěli jsme je zlepšit a mít na ně vliv. Rozumí se, že staročeští novináři se postavili proti nám. V roce 87 byl založen čas. Já jsem o tom ani nevěděl až když jsem dostal do rukou první číslo s tím nešťastným článkem šauerlovým. Naše skupina si chtěla založit svůj časopis, ale mladí také chtěli mít svůj a provedli to. Když mě pak ten článek od Kurci přičítali a byli z toho polemiky, odpovídal jsem v čase a od té doby jsem tam psával. Pak do naší doby. V roce 1900 začal vycházet čas jako deník. Od té doby jsem tam docházíval pravidelně a víc radíval, než sám psal. Nejlepší vzpomínku na tu spolupráci mám ze začátku války z roku 14. To jsme se scházeli doktor Herben, inženýr Pfefferman, Kunte, já a později také Beneš, a pozorně jsme studovali válečnou situaci. Z těch porad vycházely dobré články, pokud to tehdejší cenzura připouštěla. Sám jsem napsal tehdy dva články do naší doby, kde jsem změřoval síly obou bojujících táborů. Já jsem se bál, že vojna bude-li krátká, nás neosvobodí, i když bude Rakousko poraženo. My jsme nebyli připraveni a válčící mocnosti o nás skoro nevěděli. Tož jsem vážil a špekuloval, kdo to déle vydrží. Bál jsem se případu, že by válka trvala krátko. A přitom jsem si vyčítal krutost, že si přeju válku dlouhou. Co bych vám říkal o novinách? Denně se na ně zlobím. Z toho sám vidím, jak je mám rád. Měli jsme dva velké novináře: Havlíčka a Nerudu. Neruda byl ovšem novinářem spíš nepřímo fejetonistou a kulturním kronikářem. Z nich si můžeme odvodit všechno, jak má dobrý novinář vypadat. Má být vzdělaný a dovedný, má umět pozorovat a hodnotit, nemá být k ničemu lhostejný. Celý svět, celá přítomnost je jeho látkou. Být žurnalistou, to znamená Pozorovat a poznávat současnost. Říkám, pozorovat a poznávat. Novinář, který všechno přeměřuje a stříhá podle lokte své politické partaje, jen káže nebo se hádá. To už lokálkář, který přesně popíše, co se stalo, dělá práci větší a poctivější. Ovšem, že novinář dobrý musí mít charakter. Musí si vydobít svobody slova. Svoboda. Svoboda. V roce 1905 až 6 šlo o obecné hlasovací právo. Císař a Bek si to přáli. Čekali, že příchodem sociálních stran do parlamentu se zeslabí spory národnostní. A české strany byly také proto, protože jsme tím jen mohli získat hlasů. Roku 1907 byly první volby s obecným hlasovacím právem. Na Valašsku měli politický spolek pokrokový, vedlo jej několik mých žáků. Koho si napadlo, když byly volby vypsány, kandidovat mne? Byl to tuším profesor Dědina, ale psal mi o tom neboštík doktor Krajc, tož jsem kandidoval. Věděl jsem také, že na Valašsku nejvíc odebírají naši dobu. Proti mě stál jako protikandidát klerikál povondra a hlavně panáčci. Ti proti mě agitovali mezi chudáky balachy, že prý rozvracím rodinu. Tehdy se rozpoutala bez mého přímého přičinění agitace o uzákonění manželské rozluky. Klerikálové připisovali tu agitaci mně. Na ty volební schůze jsem jezdil s písmem v kapse. Když některý farář nebo kaplán hájil nerozlučitelnost manželství, přečetl jsem v Evangeliu Matoušově, že Ježíš rozluku připouští. Pan Páter byl hotov. Mně se protivilo omílat na schůzích jenom politická hesla. Mluvil jsem raději o alkoholizmu, o hospodářských věcech a tak, aby lidé z toho měli něco věcného. No, volby jsem vyhrál a šel jsem zase do Vídně. Byli jsme tam dva realisti, profesor Drtina a já. Proč šli klerikálové proti mně? Když jsem přišel jako profesor do Prahy, přijali mne i na katolické straně dost slušně. O mém bléz Paskalovi psal Páter, vychodil z Rajhradu s uznáním, ale potom vyšťárali, že jsem v sebevraždě napsal, že pro nás je katolictví nemožné. Německým katolíkům v říši to nepřekáželo a citovali mou sebevraždu s velkým uznáním, Racinger. Ale němečtí katolíci byli právě vzdělanější. Myslím, že jsem v Ateneu kritizoval filozofické práce našich katolíků. Byly slabé. A když potom byly rukopisné boje, šel proti mně katolický deník Čech nejostřeji. A za Hilsnerovy aféry to byl zase klerikální tisk, který hrál prim. Odtamtud vyšlo, že kazím mládež a takové věci. Pravda, to mě nemohli odpustit, že navazuju na českou reformaci a že jsem na místě falšované staré kultury slovanské kladl domácí kulturu českou. Já navazoval na naši reformaci, že byla především hnutím mravním, náboženským a ne teologickým. Hus, před ním už štítný, vyšli z nápravy mravů. V nich jsem našel, co mne už jako chlapce tísnilo, když jsem pozoroval divný život kněží. I můj rozchod s katolickou církví byl mravní, nedogmatický. Protestanté přece mají stejná hlavní dogmata, tož to ano. Z dogmaty jsem se musel rozejít, pokud nemohla obstát před kritikou rozumu, ale to platí o dogmatech všech vyznání. Co nemohu přijmout rozumem, nemohu přijmout ani vírou. O těch problémech snad ještě jednou povím své závěrečné mínění. Také jsem neměl a nemám rád liberalism, pokud byl náboženskou netečností a povrchností. Katolicism se svými chybami hlavně v Rakousku, kde byl oficiální vírou chráněnou žandarmy a všemi úřady, tu liberální laxnost jenom živil. Já jsem říkal, že Ježíš nepotřebuje žandarmů. To se rozumí, že v Rakousku boj proti státu byl i bojem proti státní církvi. Právě ta aliance Šavle a Kropáče zavinila, že u nás náboženský život tak ochabl. Naše reformace byla zásadně protirakouská. Tomu naši liberálové dosud nerozumědí. V potičkách z klerikály měl jsem veřejné hádání v Hradci Králové s Páterem, Rejlem a Jemelkou. Byl to pokrok, že taková diskuse byla možná. Tehdy za mnou chodívali mnozí mladí alumni a kněží, abych jim poradil, mají-li vystoupit z církve, když mají takové nebo makové pochybnosti. Obyčejně jsem je od toho zrazoval, neboť jsem viděl, že jejich pochybnosti nejsou dost silné, aby je vedli k jiné pozitivní víře. Jeden takový kaplan mi přiznal, že ho v úřadě zajímá jenom jedno spovídat ženy a děvčata. Já nebyl pro vystupování z církve, pokud se to dálo z indiferentismu, z politických příčin, jako to hnutí Los von Rom kvůli ženění. Chtěl jsem, aby lidé byli nábožensky poctiví. Jiný konflikt jsem měl. To byl proces z katechety. Uvedl jsem na nějaké schůzi případ, že katecheta denuncoval druhé učitele. Ten můj výrok. Nějak zkřivili a 308 katechetů podalo na mne žalobu, že jsem naškl všechny katechety z denuncianství nebo špionství. Proces jsem vyhrál. I zde šlo o ty vzájemné služby církve a státu. Stát chránil církev a církev mu sloužila, byla mu zadarmo, duchovní policií. Dnes už by mohli katolíci vidět, že to církvi neprospělo, že to neprospělo katolicismu našemu. Vármundoma aféra v Inšbruku byl Vármund profesorem církevního práva. Napsal nějakou brožuru, kde kritizoval církev, ta Borožura byla konfiskována a Vármund měl opletačky. Vůdce výdeňských klerikálů Lüger interpeloval v parlamentě, jak takový člověk může být profesorem na univerzitě. Tož tady šlo o svobodu učení a vědy. Já šel proti Lígrovi, bylo z toho celé veřejné hádání, všechny pokrokové strany i Němci stáli v té věci za mnou, i konzervativní strany jako Poláci připouštěli, že Lígr přestřelil. Spor zbudil ovšem i za hranicemi pozornost. Máme-li my Češi dostat ve světě slušné místo, musíme ze světových otázek udělat otázky své, musíme dovést k světovým otázkám promluvit. A na druhé straně naše otázka česká musí se stát otázkou světovou. To se nám podařilo až za války. Když už mluvíme o církvích. Ani církev, ani teologie mě není náboženstvím. Totiž není náboženstvím celým. My intelektuálové se snadno zakousáváme jenom do učení, do teorií té oné církvě, ale to není náboženský život. Já o náboženství Neumím uvažovat abstraktně. Vidím podnes takovou neděli v Čejkovicích. Celá obec se sejde, známí se pozdravují, hoši se potkávají s děvčaty, všichni hezcí a vyšňoření, voní kadidlo, hraje hudba, celá vesnice zpívá, všichni zároveň vstávají a klekají, starosta i pacholek, máte celé drama u oltáře, máte kázání, kterému rozumíte, a tajemnou latinu, které nerozumíte, vemte si, co ta neděle člověku dá a jak ho to združuje v jednomyslný kolektiv. Katolická mše to je taková lidová slavnost, protestantism, co do obřadů méně sváteční, proniká víc všední dny. Církve vůbec mají vliv tím, že celý rok je nábožensky členěn a rámován. Neděle a svátky, de facto svátky z dob pohanských a přírodní. Celý život člověka, církev je při jeho zrození, dospívání, manželství a smrti, všechno je posvěceno a vřazeno do vyššího řádu. Musíte uvážit, že lidé na takové dědině nic jiného neměli. Jaké to bývalo veliké pouto. Obřady církevní, ale podobně i obřady jiné, vznikly v době, kdy lidé nečetli jako dnes, kdy byli negramotnou masou. A to trvalo až do 19. století. Dnes čtou mají divadla a koncerty, přednášky, mají kino a rádio pro oči a uši, mají spolky, sporty a politické strany, aby se schromažďovali místo služeb božích, Mají tlusté nedělní noviny. I když si v nich listuji, často si říkám: Toto má nahradit ty služby boží, které jsem znal z dětství. Tožto se rozumí. Sám postup dějin mění poslání církve. Církev vlastně převzala Římské impérium a zachránila kus antické kultury. Měla po tisíciletí monopol na školy a vzdělání. Měla vyhrazenu celou službu humanitní špitály a chudinství. Udržovala mezi národy a potentáty jakou takou nejen pan Evropu, ale i jednotu světa. Svými misiemi zastávala světovou činnost civilizační. V tom všem byl ohromný organizační, mezinárodní, univerzální program. Dnes se úkoly přesunuli do jiných rukou státu. Církev. Nemohla podržet školy, přestala pěstit a kontrolovat vědu. I humanitní služby se ujal stát a jeho sociální zákonodárství. Styky mezinárodní a kulturní přešly do rukou světských. Vzájemnost hospodářská spojuje svět ve velkém, ať už dobře nebo špatně. Vyjadřuju-li to formulí, že, Teokracie ustupuje demokracii, neznamená to, že náboženství ztrácí svůj význam a poslání. Církvím zůstává stále péče o duši, praktická péče mravní. Kdyby to duchovní dělali, byli by Ježíši nejblíže. V každé téměř rodině máte nějaký problém mravní. To dovést, rozpoznat a posílit duši pod ním klesající, to by bylo povinností duchovního. Ale takový duchovní by musel znát lidi, musel by mít vlastní hluboké vnitřní zkušenosti a kde vzít takových. Ten vývoj se nedá zastavit. Svět se krok za krokem posvětštil, postátnil, církev přestává být politickou a sociální mocí. A k tomu moderní kritičnost a vědeckost rozhlodávají dogmata a všechny teologie. Odsud ta náboženská krize ve všech církvích. Úkol křesťanství, úkol církví je stejně veliký na větší, než byl po ty dva tisíce let. Stát se opravdovým hlasem účinné lásky a buditelem duší. Jak to provádět, to si musí říci církve sami. Již dnes a v budoucnosti náboženství bude individuálnější, bude odpovídat osobním duchovním potřebám lidí. Nejsem prorokem, ale myslím, že jsem jedním z těch budoucích věřících. Svoboda vědy a bádání, intelektuální poctivost ve věcech náboženství, tolerance, toho potřebujeme, ale nepotřebujeme duchovní lhostejnosti, nejbrž víry, živé víry v něco vyššího, než jsme my, v něco velikého, vznešeného a věčného. Ne potičky z historiky, no dobrá, já se pokládám také za filozofa historie. Už na gymnázium mě vrtalo hlavou, budou-li muset kluci za milion let na gymnáziích odříkávat ty řady franských králů a všech potentátů a jejich válek. Nejsou žádné jen tak dějiny, jsou jen dějiny něčeho tedy dějiny matematiky, filozofie, umění a tak dále, dějiny třeba klobouku a bod, celé osvěty a už i vesmíru. Vždycky je něco, co se mění a vyvíjí, není žádný pohyb sám o sobě, je něco, co se pohybuje. Chtěl jsem tedy, aby mě historikové řekli, Čeho dějiny píšou? Jsou-li to dějiny státu, tedy co je to stát a jak ten dnešní stát vznikl z těch počátků minulých? A dále nejsem proti historii, ale proti historicismu. Miním tím, že minulost není rozhodujícím argumentem, protože v minulosti je dobré i zlé. Budu se tedy minulosti dovolávat jen v dobrém. Stejně není argumentem přítomnost a takzvaná modernost. Tyran i potlačený se může dovolávat práva historického. To, co bylo a že to bylo, je pohodlný argument pro reakcionáře. Mne zajímá, jak vzniklo dobré a zlé co bylo včera a co je dnes. Historie je magistra, víte, ale kolik historiků a kteří byli opravdovými magistry. Záhřebský proces a po něm proces Fridionův, to byl kus diplomacie. Tím jsem se dostal do kampaně proti rakouskému zahraničnímu ministru Ernthalovi a do zahraniční politiky. To bylo tak. V Záhřebě postavili v roce 9 na soud pro Velezradu 53 charvátů, inteligentů i sedláků. Maďarští agenti proti nim falšovali dokumenty. Šlo tu o šíbenice. Měl jsem v Bosně i Charvátsku známé už od své kampaně proti Kálajovi a měl jsem tam dost žáků. Přišli na mne, abych přijel do záhřebu. Já do toho mnoho chutí neměl. Bál jsem se, že mi to zabere mnoho času. No, nakonec jsem do Záhřebu. Jel, byl jsem při procesu a potom jsem celý případ vyložil v parlamentě. Rozsudek byl zrušen. A druhá věc byla s Frídiongem. Ten zase publikoval falešný dokument, který měl dokázat srbské rejdy proti Rakousku. Já viděl na první pohled, že dokument je podvržený. Znal jsem přece ty lidi v Srbsku i Charvátsku a věděl jsem, oč usilovali a co podnikali. Přišel za mnou charvátský poslanec Súpilo, že má důkazy, že za tím podvrhem jsou agenti zahraničního ministra a vyslanec v Orgách. Mně to nestačilo. Chtěl jsem všecko mít dopodrobna, a na místě zjištěno. Jel jsem tedy několikrát do Bělehradu. Tam jsme našli i dírky na dveřích, na kterých ten dokument byl připíchnut, když jej fotografovali. Prohlédl jsem si i Vasiče, který ten dokument zhotovil. Zkrátka Fried Jung svou připrohrál a... Já jsem pokračoval v delegacích proti Erntálovi. Od té doby jsem měl v Srbsku a Charvátsku přátele a pracoval jsem s nimi také za války. Při těch procesech jsem se také zblížil s panem Stýdem, korespondentem Timesu pro Balkán a střední Evropu ve Vídni. To nám za války otevřelo sloupce Timesu. Když jsem v roce desátém měl šedesáté narozeniny, byl banket a byly řeči. Prý jsem na ty řeči odpověděl, že co jsem dělal dosud, bylo jen přípravou. Ta pravá práce, že je teprve přede mnou. To potom někteří pokládali za proroctví, co budu dělat ve válce. Kde pak prorokovat? Já jsem nevěděl, co mám na ty řeči povídat, a že nejsem hotov s prací, to jsem cítil. Před válkou. Poslední léta před válkou, to jsem poslancoval. Krom toho jsem psal a vydal svou knihu. Rusko a Evropa. To přišel německý nakladatel Dietrichs. četl můj nekrolog Tolstém. Smluvil jsem se s ním, že seberu své studie o Rusku a vydám je u něho. Dva díly už vyšly. Třetí o Dostojevském, mám dosud v rukopise. Chtěl bych ještě ledat, co napsat, ale čas, pane, chybí mi čas. Roku 1911 jsem byl zvolen poslancem. Profesor Drtina už zvolen nebyl. Měli jsme společný klub se státoprávníky Prunarem a Kalinou a s moravskými pokrokáři Stránským, Seniorem a Votrubou. Aféra Švihova na ní je vidět, jak jsme nebyli připraveni na věci, které byly před námi. Prosím vás obvinit českého poslance, že je placen jako obyčejný tajný od policie, jak jsme mi všichni museli vypadat. Já jsem byl ujištěn, že Šviha nebyl totožný s konfidentem Vínerem. Tož to ano, dělal politiku s následníkem trůnu a donášel mu, měl dluhy a následník mu je za jeho služby chtěl zaplatit, ale protože byl škrob, nechal mu ty peníze dát od policie. Tak aspoň jsem to tehdy viděl. Politicky to byla ještě větší vina, než kdyby Šviha sloužil policii, ale lidsky to bylo snesitelnější. Zamíchal jsem se do procesu. Chtěl jsem, aby Šviha byl vyřízen in camera caritatis, podobně jako se stalo se Sabinou. Nemohl jsem tenkrát předvídat, že moje účast na Švihově věci urazí některé osoby do té míry, že ani vypuknutí světové války je nesmířilo. Ale na druhé straně je pravda, a ochotně to připouštím, že jsem i v tomto, i v jiných případech dělal chyby. Ostatně jsem za ně vždycky dostal dost, co proto. Divné. Ve svém životě jsem se tolikrát dostal do různých otázek i sporů, často i proti své vůli. Myslíval jsem někdy, že v tolika rozličných zájmech mařím svůj čas. Teprve za války jsem poznal, že všechno, skoro všechno, co jsem kdy dělal i co mne potkalo, bylo k něčemu dobré. Dobré bylo a za války se mi hodilo, že jsem se narodil na půl jako Slovák, že jsem mezi Slováky býval a s nimi pracoval. Mohl jsem za války mluvit za ně a s nimi jako jeden z nich. Bylo dobře, že jsem študoval ve Vídni a byl tam znám. Jako poslanec jsem vědomně pozoroval a stopoval, Vídeňský dvůr, vojenské pány, šlechtu a vysokou byrokracii všechny ty znalosti se mě výborně hodily, když jsem za války ukazoval namravní rozvrat a neodvratný zánik Rakouska. Mé spory a potičky, ať to bylo o rukopisy, o státní právo nebo o smysl našich dějin, uvedli mě nejen do politiky, nejbrž i do studia našich národních otázek. Nebyl bych se stal politikem, kdybych nebyl nucen tak silně prožít historické problémy našeho národa. V těch různých sporech jsem poznával všecky naše lidi a ve svých patálích jsem se naučil diplomacii je přece i diplomacie literární a žurnalistická. Toho všeho jsem za války potřeboval, aby užil. Od dětství mě vrtalo hlavou slovanství, polská otázka, potom problémy ruské. Co jsem se načtl a napřemýšlel o Rusku, Získalo mě to styky s Rusy i dost váhy mezi nimi. Poznal jsem, co můžeme a co nemůžeme od Ruska čekat. Znal jsem prostředí, ve kterém se potom formovalo naše revoluční vojsko. Neznat Ruska tak dobře, byl bych snad nenašel správnou orientaci v tom chaosu ruské revoluce. Měl jsem přátelské styky s Poláky. Měl jsem jako poslanec příležitost ujmout se Jihoslovanů v Bosně, v Záhřebském procesu a v aféře Friedjungově. Vyneslo nám to za války spolupráci s Jihoslovany. Ve Friedjungově aféře jsem musel dělat kus práce detektivní. Za války mě ta zkušenost byla dobrá. Boj s ministrem Erntálem mě poučil o oficiální diplomacii a seznámil mě se Stýdem a Watsonem. Také mě tento boj učinil známým v Anglii, Francii a jinde. Moje žena byla američanka. To mě otevřelo anglosaský svět. Již znalost jazyka a kultury mě umožnila pracovat za války v Anglii a v Americe. Vůbec znalost jazyků byla mě velmi užitečná. Mohl jsem mluvit a přednášet v Rusku, ve Francii, Anglii a Americe. I s italštinou jsem se jak tak protloukal mé americké přednášky, mě seznámili s lidmi, kteří nám za války prokázali velké služby. Hilsnerův proces jsem prodal teprve za války. Všude v dohodových zemích měli židé velký vliv na noviny. Kam jsem přišel, psali noviny pro nás, nedo nám aspoň neškodili. Ani nevíte, co to pro nás znamenalo. Takových zkušeností jsem udělal víc. Věřím v teleologii, věřím, že každého z nás vede prozřetelnost. Jak to ovšem povědět neumím? Jsem realista, jak mi říkají, ale mám romantiku rád. Nevidím v tom rozporu. Osobně mě byla nejblíže poezie romantická: Mácha, Puškin, Muse, Bayern. Já se pořád musím držet na úzdě. Když jsem volal po realizmu, po vědecké metodě, tím jsem přemáhal svou vlastní romantičnost a hleděl sám sobě ukládat tu myšlenkovou kázeň snažím se v praxi být realistou, snažím se stále a vědomně, stejně jsem anglosastvím v sobě překonával slovanský anarchism a podobně ve filozofii. To zase Locke, Hume a ti empirikové krotili ve mně Platona. Lidé zdá se nepochopují, že kritika a kritika ostrá je často sebekritikou až bolestnou spovědí. A stejně je ve mně konflikt impulzivního slováctví a střízlivého češství. Člověk není bytost jednoduchá. Já jsem mýval tu nehodu, že nejen moji odpůrci, ale i přívrženci chtěli ze mne udělat jednostranný typ. Tak například můj vykřičený racionalism. Můj ty bože, pokud chci učit a dokazovat, musím užívat rozumu, rozumových důvodů, ale vždycky a ve všem, ve vědě i v politice výs motrix mě byla etická a etiku zakládám na citu, na lásce, na sympatii, na lidskosti. Jen nedostatek filozofického vzdělání ze mne dělal jednostraného racionalistu. Poměry mě často nutili, abych kritizoval vpravo-vlevo, ale má kritickost neplynula z racionalismu, jistě ne jenom z racionalismu. Logika a cit se nevylučují. Politika má v sobě prvek poezie. Má v sobě tolik poezie, kolik je v ní tvoření. Myslím si, že můžeme život svůj i svých bližních do značné míry vědomně utvářet a komponovat, že se může a má život tvořit. Život sám je drama. Jako drama například Shakespeareovo je sám život. A co je politika, pravá politika jiného než vědomé formování lidí, než utváření a komponování skutečného života. I v politice jde o rovnováhu, rozumu a citu. I když jde o sebe vzrušenější politickou situaci, musíme pozorovat a kombinovat, co a jak, s čím musíme počítat. To musí být přesné, jako matematika, cit nesmí mílit v pozorování a odhadování. Ale cíl, ideál, nestanoví jen rozum, nýbrž i cit. Prostředky má stanovit rozum. Ale podle svého cíle můžeme situaci změnit, vložit do ní něco nového, něco svého. To je tvořený, to je ta životní poezie. To se rozumí, nejromantičtější v mém životě byla ta léta válečná, i když jsem v nich šel jako podle lineálu, podle výpočtu. Nemyslím jen tu romantiku konspirační a válečnou, když si představím, jak jsme do toho šli nepřipravení a přece vlastně dokončovali stoleté úsilí takového dobrovského kolára, palackého havlíčka, jak jsme byli osamoceními za hranicemi, i ti doma, a přesto jsme s jistotou plnili mandát celého národa, jak jsme začínali s holýma rukama a nakonec jsme v nich přinesli svobodu, republiku, Slovensko a Podkarpacko. Pořád mně to připadá jako sen. To, to máte příklad prozřetelnosti. Tož to je to. Metoda musí být naprosto věcná, rozumová, Realistická, ale cíl, celek, koncepce to je ta věčná báseň. Goethe má pěkné slovo exakte fantazí. Román života. Několikrát, dávno a dávno, jsem chtěl psát český román, a vtěsnat do něho román svého života. Začínal jsem s tím už na gymnáziu a ještě několikrát opravdovějí teprve po svých zkušenostech v Praze. Měl to být kus autobiografie, Dichtung i Wahrheit, ale nedovedl bych to pořádně. Nechal jsem toho a spálil, co bylo napsáno. Poznal jsem, že... Nemám dost umělecké síly a profesorské říkání jsem dát nechtěl. Můj život byl plný, bylo toho mnoho. Teď už zapomínám detaily a přesný chronologický postup. Já mám i v zapomínání svou metodu, co už je odbyto, vyhodím z hlavy. Abych jim měl volnou a čistou, jako když se dělá pořádek na psacím stole. A pak, abych byl upřímný, nemohu říct si všechno, nejen kvůli lidem. Mám pochybnosti. Máli člověk dost vhodných slov, kterými by vyjádřil to nejvnitřnější? Kdo umí číst, najde mě v mých pracích mezi řádky.